Jsi v pořádku? Snad jo. Tak musíme jít za ní. Ona má klíč. Když se tu pletla, tak ho vzala. Vy jste se semka tahal svoji kamelu. Až o ní přijdu. No. Tak. Tak už zase bude běžet, jo. Stůj tady. Radši jo. Tak mi pomoc. Mami, jsi to ty? Dát. Ahoj, natáčeli jsme to 2 dny, ale stálo to za to. Všechny 3 díly, tohle je Radka, tohle je Tereska a já se nebudu říkat. Jako vždycky. No a stál to za to a teďka se jdem zapařit.